Dobré ráno, YouTube, Emi je tady, dneska natáčím já, neříkejte to Kamilovi, jestli chcete vidět více mě, tak odebírejte teď hned. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in, just remember where we're going. Tak jo, vidíte to? Vidíte tady ty prostě tuňákový stejčky? To bude bomba tohle z toho. Venku zase se mi rozehrává grill, k tomu bude tady nějaká zelenina k obědu. Zelenina, tuňák zase, žádný bomby, no. Dám si na to tady koření. Tady mám, jsem našel cowboy barbecue rub. A to bude bomba, no. Je to teda bez soli zase, protože jak jsem říkal, tak já si sůl teď musím odměřovat. Trenér mi zvýšil sůl na 2,5 gramu denně, takže každý den budu mít stejně soli, 2,5 gramu a tím jakoby se bude ta voda v těle držet stejně. Hlavně musíte mít stejný počet každý den, takhle nefluktuovat, neměnit to každý den, ale mít stejnou a je to jedno, že jíte 2,5 gramu. Nemusíte prostě vysazovat sůl 3 týdny před co těží a myslet si, že prostě to jakoby vám pomůže se odvodnit, že jo. To pak si dáte něco trošku slaného a jste v hajzlu, takže... Pardon za to slovo, omlouvám se, to beru zpátky. Ale koukněte na ty stejčky. Koukněte na ně. To jsou macáci. Doufám, že se vám líbil úvod od Amy. A tady se mi rozehřívá grill, už tady mám jakoby 400 stupňů Fahrenheit. A šoupnu to tam. A jsem se to rychle dodělá, můžu jíst. Tak jo. Tak jo, výsledný produkt. Koukejte na to. Uvnitř pěkně jakoby je to růžovoučký. Vevnitř je to udělaný, tak takhle se jí tu nějak, takhle se jí tu nějakovej steak, no. A nejlepší je, že v našem obchodě tady to stojí stejně jako tilápie. Tady ten tu nějak tady mají v akci a stojí stejně jako tilápie, tak jako co si vybereš. Takovýhle tu nějakovej steak, anebo tilápie, no tak to je jasná volba, že jo. Ready me? Huh? Ready me? Jo. Amy si dělá tilápie, no, krudí maso. Ale turkey, some turkey going on. Tak jo, rozhodl jsem se, že vám ještě ukážu, jak to vypadá, až jsem to rozříznul. A takhle vypadá udělaný tuňák. Vevnitř prostě pěkně růžovoučkej, červeňoučkej a jakoby zvenku udělaný, tak takhle se to jí právě, takhle. Tady si to hodím do svý mísy obří. Tady mám. Perfekto. Kolik to je? 7 ounce, přesně 7 ouncí, tolik potřebuju. Takže 200 gramů je 7 ouncí, no, tak jo. Bomba. Tak. Koukáme na videa, dodělali jsme live stream, který byl super, byl tam asi 700 lidí připojených online najednou, takže to bylo fakt bomba. Did you like the live stream, Amy? Mm-hmm. It was awesome. It was like 700 people at the time. I'd say it was like our best live stream. Yeah, it was so much fun, and it was really, it made us really happy, like all the support made us really happy, so, takže super je to, no, koukáme tady zrovna na Steve'a Cooka, který má super videa taky. Dojedli jsme a tady mám svoji mísu, ze kterým vzal jeden Amy, tady má talíř. Dojedli jsme. Which, how many meals did we have today? Three. So three more? Yeah. Takže 3 jídla za sebou a ještě 3 jídla máme, takže bomba. Jsme hrozně líní, ale něco bychom dneska měli dělat. What should we do today, Amy? We should do something. And I got the idea. We have videos to film. Oh, okay, tak jdem točit videa. Jdeme točit videa. Jdeme točit videa a jdeme stříhat videa, I gotta edit too. Stříhat, točit a jedem. Livestream byl super, děkuju moc všem. 20 000 subscriberů je úplně neuvěřitelný prostě. Je to super, fakt. Jsem vděčný. Jsem za vás moc vděčný. Řekni, jsem vděčná. Jsem vděčná? Yeah. Okay, so... we've been getting a lot of comments about, or I've been getting a lot of comments about my acne, and I don't know, just comments in general about it, and people have been saying or assuming that I'm using steroids because of my acne. So I just kind of wanted to address that, and I'm making a full video, and we're gonna put it up on our YouTube channel, AK Fit Journey, so if you wanna see what that's about,
go check it out and subscribe. Tak jo, hele, jak jsem slíbil, tak dneska vyhlásím soutěž zase. Těším se na to. Já vždycky těším se prostě, jak někomu něco dám, tyjo. I když to je jenom dolarovka, ale prostě ještě musím zaplatit poštovní a takhle, dát se s tím práci jít na poštu. Ale prostě, jakoby baví mě to, víš co. A jakoby včera byla soutěž a museli jste uhodnout, co je moje jakoby nejoblíbenější písnička. Dal jsem tam takový nápověď, že nápovědu, že to poslouchám, když jedu právě po tom oceánu, jakoby po té dálnici tam. A písnička je I to kupili Mídza. A to vždycky Amy to zná, protože to poslouchám pořád tady tu, poslouchal jsem ji dřív ještě víc. A vyberu teď náhodně někoho, kouknem tady, Ctrl F. A dáme... Tady zase edituju, v pozadí edituju video, takže bude tohle video bude zítra, 20 000 subscriber special. No vlastně to bylo včera, sorry, to bylo včera tohle video, tak to se omlouvám. A teď tady jdu hodit hledání. Pizza, boom. Ok, tak Filip Rice, tak Filipe, kámo, vyhrál si. Tady ti to lajknu. Boom. Tak jo, ale máš to tady. Už je klikli, dneska už ještě čeká hodně hodin, tak já ti doma napíšu tady. Čus, Filipe, vyhrál si. Napiš mi adresu na www.gmail.com. Tak jo. A zejtřejší soutěž, nebo jako vlastně dnešní, nebo prostě v tomhle videu soutěž, uhodněte, co, nebo kolik má tady ta televize, Amy Showed the TV, kolik má tahle ta zahnutá televize uhlopříčku, ale ne v centimetrech, ale v inčích. Kolik má tahle ta televize uhlopříčku v inčích? To jsou vlastně palce. Kolik palců má ta televize? Tak to je soutěž. Kolik palců má ta televize? Vyberu náhodně zase někoho, kdo tady uhodnul a pošlu vám dolarovku z Los Angeles. Těšte se na to a užijte si zbytek tohohle videa. Tak čus, jak jste se dozvěděli už v titulu tohle z toho videa, konečně jsme se dostali k tomu důležitému, jako k nějakým informacím dneska. Budu se vždycky každý den snažit vám dát prostě nějaký informace. Hrozně moc lidí se mě ptá, jak nabrat. Jak nabrat svaly, jak mám nabrat váhu, mě nejde nabrat, já už nemůžu víc jíst, mě nejde nabrat, kam jak mám nabrat svaly, prostě hrozně moc lidí. Nejsou jenom lidi, kteří chtějí hubnout, jsou i lidi, kteří prostě fakt nemůžou nabrat a nevědějí si s tím rady. A jako já to chápu, protože tam chvíli taky byl, ale postupně jsem přišel na to prostě, jak to udělat. Takže začneme tím, že vám vysvětlím, jakoby, jaký je ten princip nabírání váhy. Takže vlastně řekněme, třeba vemu si příklad sebe, jo? Takže řekněme, že jsem tady a za den, když se nehejbu, tak prostě mám nějaký počet x kalorií, který spálím, jenom když prostě ležím, moje tělo, moje organismus, moje orgány, krev mi proudí, mozek mi funguje, tak tolik moje tělo spotřebuje kalorií, jo? X kalorií. A když se hejbu, řekněme, že třeba běžím tady, takhle splašeně tady běžím, tak tohle z toho, že se hejbu za den, jo, pracuju nebo tak, tak prostě to bude třeba, k tomu musíte přidat plus nějaký Y kalorii. Takže budete mít X, je to, co prostě spálí vaše tělo, potřebuje vaše tělo na to, jenom aby leželo a nic nedělalo. A Y k tomu přidáte a tolik dohromady potřebuje X plus Y je, kolik to vaše tělo dohromady potřebuje, aby fungovalo prostě ten celý den, co vy děláte za den, chodíte do práce nebo chodíte do posilky, cokoliv prostě za ten den průměrně za den potřebujete kalorii na to, abyste si udrželi vlastně stejnou váhu, aby to vaše tělo fungovalo. A pro normální lidi, co nechtějí měnit svoje tělo, co nechtějí nabrat, nechtějí zhubnout, tak prostě tohle je ideální stolik kalorií, prostě to X plus Y. A pro ty, co chtějí zhubnout nebo nabrat, tak to se upraví, že jo? Jakoby logicky, když chcete nabrat, tak si k tomhle s tím kaloriím, který jakoby jsou vaše udržovací kalorie, který si spočítáte a ti
s těmahle kaloriema ani nenaberete, ani nezhubnete, tak k tomu si něco přidáte, že jo? Potřebujete víc energie přijmout, než vydat, že jo? To je nejdůležitější. Potřebujete víc energie přijmout, než vy vydáte, abyste nabrali váhu, aby tam ta energie zůstala v tom těle, aby neodešla, že jo? Takže k tomu nejlepší způsob je začít, když chcete začít prostě, já tomu říkám, že jo, říkáme to objemovka, nebo bulk, nebo prostě prasení se, někdo tomu říká, jak chce, ale prostě, když chcete nabrat váhu, tak nejlepší je k tomu přidat plus 500 kcal, kalorii. Tak jo. Když tomu přidáte 500 kalorií, tak to je jako je ideální způsob, jak každý den jakoby máte takovejhle surplus. Surplus. Tolik máte kalorií denně navíc, než to vaše tělo potřebuje. Takže tolik kalorií si to vaše tělo uloží někam. A teď jde o to, co vy za den děláte. Když cvičíte hodně nějaký těžký váhy, že jo, nebo silový trénink, tak prostě to tělo si tady ten surplus kalorií si uloží do svalu. Takže pokud činka, tady já mám činku takovouhle. Takže když pojete činku, tak to vaše tělo si to takhle uloží tady takhle do bicáku, jo? A budete mít takovýhle bicáky. Tak, takže surplus kalorií plus cvičení rovná se velký bicáky. A samozřejmě to trvá, že jo? To trvá dlouho. A co se může stát vám, že nebudete nabírat, i když si takhle přidáte, prostě spočítáte si, kolik je tohle, teď si tam přidáte a stejně nenabíráte. No to znamená, že tady to číslo není přesný. A což tohle to číslo, nemůže ti nějaký doktor říct prostě přesný číslo, kolik máš, a jakoby funguje to pro všechny lidi na světě, že jo. Všichni jsme jiní, naše metabolismy fungují jinak, tak jde o to, jak jste se stravovali, nebo jakoby, jak prostě co děláte, v jakém prostředí, jakým klimatu se objevujete, tak prostě podle toho bude tady to. Takže nějaký to počítadlo, co vám pak ukážu, tak to nemusí být úplně přesný, ale je to dobrý prostě začáteční bod, kde začít. Takže tady začnete, přidáte 500 kalorií denně a takhle vidíte a vážíte se. A vážíš se nejlíp jakoby třeba jednou týdně nebo klidně každý den, když seš prostě fakt chceš být přesný. A teď jednou týdně, ale když se vážíš každý den, tak si to jak zprůměruj, protože to ti může fluktuovat voda v těle. Takže třeba jednou týdně ve stejnou dobu, ráno, nalečno, vykakanej, vyčuranej, se zvážíš a máš to tak, vidíš, jestli nabíráš. Jestli nabíráš pomalu váhu, tak pohoda, tak to normálně to dělej, dokud nepřestaneš. A když chceš ještě nabrat víc, tak ještě přidej víc kalorií, protože jak nabereš váhu, tak tady to číslo, x plus y, tomu se říká TDEE, Total Daily Energy Expenditure, kolik celkově za den potřebujete energie, jak to tělo potřebuje. A když jakoby, ty vlastně nabereš třeba kilo, tak to znamená, že tady se ti zvýší trošku. Takže ty potřebuješ jakoby si přidat, tady to máš větší, k tomu přidáš zase 500, takže potřebuješ ještě víc. Takže řekněme tomu, já vám pak řeknu, kolik jsou třeba hodnoty pro mě, jo. Takže ty potřebuješ zase přidat k tomu, takže tím, jak nabíráš váhu a když chceš furt nabírat, tak potřebuješ pořád přidávat. A proto se do sebe láduješ rejži a různý, to jenom říkám příklad, ale prostě pořád do sebe láduješ jídlo, aby si prostě jako musíš překonávat v tom, některý lidi prostě nemůžou jíst. Já vím, ty, co říkají, že prostě nemůžou nabrat, tak to je jenom to, že jsou prostě poserové a nemůžou prostě se překonat jíst, nemá žádnou vůli. Já když jsem nabíral, to se můžete zeptat každého mýho kamaráda, spolužáka, rodiny, já jsem žral rejži celý den, každý den, rejžový chlebíčky, já jsem furt je těstoviny s masem, celý den jsem jet, v metru v Praze jsem jet, jel v autobuse jsem jet, ve škole jsem jet, hned po tréninku jsem jet, cestou na trénink jsem jet, pořád jsem jet, před spaním jsem jet, prostě fakt pořád jsem jet, prostě potřeboval jsem nabrat, že jo, a to moje tělo si pořád zvykalo na ty kalorie a chtěl jsem nabírat a já jsem začal cvičit na nějakých 70 kilech, jo, a teď mám 92 kilo. Takže prostě to mi trvalo dlouho, že jo, a musel jsem se překonávat a musel jsem na sebe ládovat. A dobře, nebudete se vždycky cítit super, že jo, budete plný, budete prdět, budete takové věci se stanou, ale když chcete fakt nabrat prostě, tak musíte jíst, jídlo je to hlavní prostě. A jde o to taky, jaký nutriční hodnoty zvolíte,
aby, jakoby, když budete třeba, nebudete jíst žádný bílkoviny, jenom sacharidy a tuky, no tak samozřejmě to nepůjde do svalu, ale půjde vám to všechno do tuku. Takže, jakoby, když bez cvičení, když, jakoby, budete jenom ležet tady na té posteli, řekněme, že to je postel, dobře, nevypadá to moc, ale řekněme, že to je postel, tak to znamená, že nebudete mít svaly, ale budete mít panděro takovýhle. Jo? Takže když budete surplus kalorií, takže budete ukládat nějakou hmotu, ale místo toho, abyste cvičili a ukládali si svaly, tak místo toho si budete ležet a ukládat si tuk. Je to jednoduchý, že jo? A nebo když jakoby místo toho, abyste cvičili, jedli bílkoviny, tak a nabíráme svaly, tak místo toho budete žrát jenom cukroví a budete nabírat jenom tuk. A je to jednoduchý, to je celá věda. A prostě pro některý lidi, kteří mají rychlý metabolismus, tak si musí přidat víc, takže některý lidi si třeba přidají 800, že jo? Ale to smažu, protože já mám nejradši prostě si přidat 500. A některý lidi zase třeba si přidají před 500 a vyšvihne jim se ta váha nahoru, že jo, třeba. Holky si nemůžou přidat před 500, ty si třeba přidají 250. Nebo 200, že jo, některý holky znám si dávají třeba jenom 150 si přidají, když chtějí nabírat. A takhle to funguje, takže zvolíte si, jak rychle chcete nabírat váhu, tolik si přidáte kalorii a pak cvičíte, jestli chcete vypadat dobře, jestli nechcete jenom nabrat tuky. A to je celá věda toho. Ty pak vám ukážu, jak si to teď spočítat. Takže třeba udělám příklad pro mě, jo. Najdete si, já to, jsou na to počítadla, který můžete si jako najít jako tu rovnici, jak si to spočítat, ale nejjednodušší je, třeba já mám rád tady tu stránku, to se jmenuje iifym.com, ififitionmacros.com. Tady to je mě oblíbená stránka na to počítání. Mimochodem ififitionmacros, iifym, znamená, jakoby... jestli se ti to vejde do tvojich makronutričních hodnot. Protože lidi se ptali na kulturistických fórech, můžu si dát tvaroh, no můžu si dát tady tu zmrzlinu a ty kulturisti jim odpovídali. Jestli se ti to vejde do tvojich makros, makronutrientů za den, tak můžeš. If it fits your macros, you can. Tak teď potom pojmenovali celou tu dietu. I-I-I-I-F-Y-M. If it fits your macros dieta. Takže... tady si dáš tuhle stránku, tam má dobrý počítadlo tam, dáš si tam if it's your macros calculator a zadáš si tam normálně věk, výšku, váhu, kolik jakoby tvoje cílová váha a dáš si tam, jak seš aktivní zrovna, kolikrát trénuješ za týden, kolik chodíš do posilky nebo cvičíš nějak a jak tvrdě cvičíš, máš tam různý možnosti, jak tvrdě cvičíš. A taky v tom ty, jak seš aktivní za den, tak tam máš různý práce, že jo, třeba bankéř, ten bude mít nejmíň, ale třeba nějaký pošťák, tak ten bude mít nejvíc, že jo. A tak, nebo nějaký poslíček, že jo, co jezdí na kole prostě po městě. A takhle ti tady vyjde prostě, třeba mně vyšlo, že to TDEE, tady to číslo, to TDEE, já mám třeba 3188, protože mám teď 92 kilo, takže mám 3188 kalorií můžu jíst za den. A tak když budu jíst tohle, tak ani nenaberu, ani nezhubnu. Budu stejný pořád. A tak taky vám řeknu, kolik je vlastně to X, tomu se říká BMR. Tady máme BMR a to je Basal Metabolic Rate a to znamená, že kolik spálíš, jakoby když jenom ležíš a nic neděláš, jenom tvoje orgány prostě, kolik tvoje tělo potřebuje na to. Tak to rychle tady najdu. Tak a moje BMR je 1738. Takže moje je 1738. Takže si všimněte, že prostě tady, jakoby to Y, to moje za den nějak, protože cvičím tvrdě, 6x týdně, ještě dělám kardio, tak prostě ta moje za týden, jakoby... jakoby zdá za den, sorry, ta moje Y je prostě nějakých 1400 kalorií, nebo 1500 kalorií. Tolik jakoby spálím za den prostě cvičením, kardiem, v prací a normálně fungováním mojím. A takhle, takže moje TDE, celodenní kalorie, jsou 3188. Tak jo, tak chci nabrat, že jo. Všichni si mě ptáte, jak nabrat, tak já teď jako vám ukážu, když já teď nenabírám, ale jako kdybych chtěl nabrat. Jak jsem to vždycky jsem to takhle dělal, takhle jsem vždycky nabíral váhu. Vždycky to fungovalo, funguje to na všechny, akorát
Na některý tady to nebude přesný. Tady to na některý nebude přesný na tom internetu to počítadlo. Na iifym.com. Tam to nebude přesný, tak některý si to musíte upravit podle sebe, podle toho, jak fungujete. Třeba u mě to je třeba víc. Já třeba si potřebuji tady to zvednout. Já třeba musím to mít třeba 3500, abych nabíral. Já prostě mám rychlejší metabolismus, nebo mýval jsem kdysi a to se musím zvednout. Tak třeba řekněme, že tohle je přesný a 3188 je moje jako udržovací kalorie. Tak k tomu si přidám 500 a dohromady, že jo, mám, tady to napíšu, nebo počkej, tady napíšu takhle, přidám si 500 a dohromady bude 3688 kcal. Tak když budu jíst 3688, teď zrovna na mojí váze 92 kg, tak budu nabírat pomaličku a budu cvičit samozřejmě. Budu jíst správný počet bílkovin, to vám taky tady, ta aplikace vám řekne přesně, jakoby, nebo ten If It Fits Your Macros, ta vám přesně řekne doporučený jakoby množství makronutrientů, takže si tam najdete úplně všechno. Ale já, co já doporučuji, je třeba protein, 1 gram proteinu na 1 libru váhy. Takže třeba, to je vlastně skoro, to jsou asi cca 2 gramy bílkovin na 1 kg váhy. Takže když já mám 92 kg, tak já budu jíst 184 gramů proteinu aspoň. Já mám rád trošku víc, já jim přes 200, ale to je taky individuální podle člověka, podle toho, co děláte za sport, jestli děláte sport, jak tvrdě cvičíte a tak. Ale tak řekněme, že budu jíst 3688 kalorií, budu cvičit, tak mi narostou bicáky. Takhle prostě se ty bicáky rostou, že jo? Prostě balkuješ, jedeš objem, jíš víc kalorií, než potřebuje tvoje tělo a cvičíš a nabíráš svaly. Dobře, kdybych třeba jedu k babičce, že jo, na zimu, na Vánoce jedu k babičce, přestanu cvičit, ale furt jim surplus, klidně možná i větší, protože tam jim cukroví, že jo, tak třeba budu jíst 5000 kalorií, protože se láduju cukrovýma řízkama. No tak skončím někde tady, že jo, bez cvičení. A takhle to je jednoduchý, no, kdo jenom chce váhu a třeba nechce, třeba někoho nezajímá svaly, někdo chce jenom nabrat. No tak klidně si žerte prostě víc, prostě 10 000 kalorií klidně, když chcete nabrat jenom. Ale nejlepší způsob podle mě je 500 kalorií surplus. A když to nejde, tak přidáte. Když to ještě nejde, přidáte. Když to nabíráte moc rychle, tak trošku uberte. A takhle to je jednoduchý, to je úplně celá věda. Doufám, že jste to z toho trošku pochopili. Doufám, že jsem to vysvětlil správně. Třeba, že tohle jakoby číslo nemusí být úplně přesný z toho internetu, takže to musíte upravit podle sebe, jak uvidíte. Kontrolujte si váhu, jestli roste nebo ne. Jestli neroste, tak si přidejte. Jestli jakoby roste moc rychle, tak si trošku uberte. Jestli zůstává stejná, přidejte si. Tak jo? Tohle je jakoby jednoduchý postup na to, jak vlastně nabrat váhu, nabrat svaly. Takhle jsem to dělal celý život, nebo v podstatě cvičím už 6 let. Jak viděli jste na thumbnailu, moji transformaci, byl jsem úplný papír, takovej, jak tady tomu říkají skinny fat, jakože jsem byl hubenej, ale tlustej, prostě víš co, byl jsem hubenoučkej, měl jsem malý ručičky, ale měl jsem na sobě tuk, jo. Takže tak jsem vypadal a teď prostě mám 92 kg, mám nějakých 9% tuku na sobě prostě a je to hrozná změna, že jo, a vždycky jsem to dělal takhle, vždycky. Samozřejmě, že jo, takhle se trošku taky budete nabírat tuk, nemůžete jenom nabírat jenom svaly. Takže budete trošku nabírat tuk, takže nejlepší je třeba přes zimu se vybalkujete, jedete objem a pak na léto zase se vykatujete pěkně na pláž, vylezete na pláži a ochrmíte všechny svoje kamarády, jako já to dělám každý rok. Tak jo, pokračujeme v tomhle videu, tenhle ten denní vlog. Doufám, že se vám tohle z toho líbilo. Jestli jsem vám dal nějaké informace, doufám, že jsem odpověděl všem těm dotazům na to, jak nabrat váhu. A ještě něco. Kdo mi řekne po tomhle videu, že i takhle nenabere váhu, tak já normálně fakt se naštvu. Nebudu mluvit prostě, naštvu se, protože musíš jíst víc, kámo. A jestli mi řekne, že jíš co nejvíc to jde, tak nejíš. A zapisuj si, co jíš, jestli mi zase řekne, že to víc nejde už, že už víc jíst nemůžeš, nic takového neexistuje, žádný, já už víc nemůžu, já už to nejde, mně už to nejde, já jim co nejvíc to jde, žádný co nejvíc to jde, vždycky můžeš jíst víc, vždycky můžeš jíst víc. A
ať už jíš 12 jídel denně, mě to je jedno, ale vždycky můžeš jíst víc. A hlavně si můžeš volit víc kalorický volby, že jo? Můžeš prostě, kámo, to je takový štěstí, to máš takový štěstí, že můžeš jíst hodně, že ty to o tom ani nevíš. Jsou lidi, kteří prostě musí žrát jenom zeleninu a kuře, aby jakoby nenabrali žádnej tuk, takže, kámo, žer! Tak hele, pro ty, co držíte dietu, nebo jenom pro ty, co jakoby strašně žerou a i v balku prostě mají pořád hlad, tak tady to je výborný, jmenuje se to spaghetti squash, anglicky, a jakoby česky myslím, že to je nějaký typ dýně je to, a upečete to, how long did you bake it, Amy? Mm. About 30, 20? I mean, it depends on the size, it was probably like 40 to 50 minutes. Tak asi, hele, upečete to asi nějakých 45 minut a pak z toho tady vyrozne takové, tak rozřídíte to na půl, pak to upečete a pak jakoby vidličkou z toho takhle jakoby vydloubnete ten vnitřek a vypadá to jako špagety, proto jakoby oni tomu říkají spaghetti squash, protože to vypadá vevnitř jak špagety a pak to je takováhle zelenina, co jakoby chutná strašně sladce a dobře a je to prostě náhražka takových sacharidů a tady ten třeba tohle ten talíř, tak tohle je jakoby 50 jakoby kalorií, takže je to nějakých třeba jenom 10 gramů sacharidů. To už je trošku méně než 50 kalorií, to je lepší, Amy ujedla. Takže tady tohle to celý je asi 10 gramů sacharidů a chutná to strašně super a strašně prostě sladce. Spaghetti squash, nebo nějaký typ dýně je to v Čechách, nevím jak to, jestli tam vůbec to můžete najít, snad jo. Jestli tam najdete, určitě se udělejte, k tomu nějaký maso libový a super meal prostě v dietě, tam se strašně hodí. Já ještě, protože já mám hrozný hlad, takže jsem se tam ještě přimíchal do toho salát. A ten je taky strašně málo kalorií, takže steak, spaghetti squash a salát pro mě. Jím jenom steak a spaghetti squash a Prison Break. Skoro jsme ho dokončili, napište do komentáře, kdo taky čumí na Prison Break. Jsem zvědavý, jestli prostě jako je to populární tam u vás taky. Tak jo. Tak jo, hele. Poslední do dne. Je zase tady ta vaječná bílková buchta s kakaem a Stevie. Je to super, chutná to super. Před spaním mě teda chutná teď úplně všechno v té dietě, takže tohle to si dám před spaním. Jdu spát, zítra začíná další den, no. Zase dvakrát kardio zítra, posilka, snížený sacharid ještě víc. A musím to stahovat. 18 dní do soutěže, stahovat. A to prostě přijde a ta výhra bude neskutečná. Těším se na to. Tak jo, zase další super den a já tady dojím tady tu proteinovou buchtu. Děkuju za sledování, prostě fakt cením si vás všech. Děkuju za všechny lajky, komentáře, všechny zprávy, co mi píšete. Fakt nejradši bych odepsal úplně všem, ale teď na to bohužel nemám čas, ale až pojedu do Utahu, až bude mít nějaký road trip, tak mám 10 hodin, budu mít na to odepisovat, takže odepíšu úplně všem na Facebooku, na Instagramu, na všem. Tak jo. Děkuju moc prostě. Fakt si to ocením. Já dojím tady tu buchtu, koukněte na to. Samej protein. A Prison Break jeden asi si dáme ještě. A jo. Super, kámo, super prostě, život super. Tak čus tohle, dokoukali jsme Prison Break celý jakoby 4 série, 4 series, right? Watch 4 series? Yeah, but there's a new season. Tak dokoukali jsme 4 série Prison Breaku a bylo to super, strašně nás to baví. Napište nám do komentářů, co máme teď sledovat za seriál, jaký je teď nejlepší seriál, nejlíp, aby byl na buď Netflixu, anebo Amazon Video, protože to máme jakoby předplacený, takže Netflix nebo Amazon Video, ať se na to můžeme kouknout, no. A jakoby u jídla mi vždycky jíme Netflix nebo tak, no. Nebo když jakoby edituju videa nebo něco, tak koukám na Netflix, takže napište mi prosím do komentáře, co koukat za teď na seriály. Tak jo, díky. Tak dobrou noc, děkuji za sledování. Nezapomeňte odebírat. Čus. So you don't know what you're doing. And the walls are closing in.